Dobrý den, děkuji, že jste přišli. Mně je dost často říkáno, že ten problém je problém jenom několika domů. Já tady poskytnu trošičku jiný pohled než pan Městecký. Já mu za to děkuju, za tu prezentaci a za tu ustavičnou práci, kterou tomu věnuje. My jsme trošičku v té problematice takový jako rivalové, ale snažíme se táhnout vlastně to k tomu cíli, ale já vám poskytnu zase malinko jiný pohled na věc. Jednak jsem teda zastupitelka a snažím se zuby nehty s tím něco dělat a jednak jsem člověk, který v tom od roku 2013 žije. Já jsem dostala informaci, že tady budu prezentovat včera. Takže jsem spojila od toho roku 2019, kdy jsem se stala zastupitelkou, protože jeden zastupitel umřel a já jsem tam musela prostě chudák ahoj nastoupit. Tak jsem šla na zastupitelstvo s touhletou prezentací. Klepal se mi hlas, bylo to pro mě hrozně těžký, ale ukážu vám ji a mám ji vlastně slepenou asi z 3 prezentací, které jsem za tu dobu celou se snažila nějakým způsobem dělat. Já jsem přišla na to zastupitelstvo a říkám, pojďte se prosím už, zastupitelé, a to už jsem byla jednou z nich, podívat na to, v čem žiju. Jo? Na vlastní kůži. Tady mám problémy, které jsem vlastně potom dělala v roce 2019 před covidem. Není to dobře zpracovaný, bylo to narychlo, ale byla to výstava, kde jsou vlastně ty dopady, které mě trápí. Je to hluk, je to ztráta bezpečí, bojím se o svý děti, protože mi tam chodí prostě ožralí lidi. Je to ztráta soukromí, je to nepořádek, je to bezohlednost těch pronajímatelů, protože v našem případě v tom domě jsou to Italové nebo Rusové, takže já se na ně nikdy v životě nedostanu. A je to ztráta sousedské komunity, protože mě odcházejí kamarádi a sousedi prostě z toho našeho dvora. Nechci pořád dokola řešit bordel v domě, ničí nám společný majetek, proč to nejde u nás, když to jde jinde ve světě, neustále řešíme přeplněný popelnice, zvratky, vajgly, chci nakojit a nebýt rušená, spánek je pro mě zásadní, já jsem si vytrpěla od roku 2013, když jsem porodila syna, který nebyl úplně jako v pohodě, neustálý buzení v noci, kdy jsem ho uspala a zase mi ho zbudili, ten řev z toho krátkodobého ubytování. Nejsme proti turismu ani myšlence tenkrát sdíleného ubytování, chceme jenom nějaký pravidla. Děti ráno musí stávat do školy, my musíme do práce a tak dále. Nebudu vám to číst a zdržovat vás. Tohle je náš dvůr, kde bydlím. Pokračuju. Tady vidíte pohled na jeden ze 3 domů, v kterém bydlím já. Tady je jeden byt ke krátkodobému ubytování, který se nám jako SVčku podařilo nějakým způsobem, když to řeknu ošklivě, vystrnadit. Pán přišel, že bude rekonstruovat byt pro tatínka a pro maminku. Nakonec toho bylo krátkodobé ubytování a peklo. Prostě dokážete si to představit, ale je to jeden byt. Takže se nám nějakým způsobem společným, protože nás bylo dost, dokázalo přesvědčit, je tam v současné době dlouhodobý pronájem. Jenže když se kouknete naproti, tak ty žlutý čudlíky, puntíky, jsou krátkodobý ubytování. Jsou to 2 další domy, kde bydlíme a v létě, přísahám vám, to znamená, že je tam 70-80 ožralých turistů. Takže nepřipadá v úvahu mít otevřený okno. My v současnou dobu jsme se s manželem snažili prostě si nainstalovat klimatizaci, což je stránka jako docela dost peněz, ale zastavili jsme to. Protože tady ten prostor, na který se kouknete, nám rekolaudovali na ubytovnu. Dejte si na to velký pozor. Ten dům není vedený v katastru jako bytovej a rekolaudovali nám ho na ubytovnu. To je, co jsem se snažila třeba i vysvětlit panu Městeckému, že se to zkrátka může stát. Takže říkám jenom, dejte si na to pozor, většinou to nejde, protože se počítá s tím, že rekolaudovat na byt, na ubytovací službu vlastně nejde. To předpokládáme. Ale vlastně nepad ještě žádný soud. Já bych byla strašně ráda, kdyby pad. Aby z toho byl prostě nějaký precedent, kterým bychom se mohli řídit. Pokračuju dál. Tady ještě ty zelený puntíky je yoga a jeden chudák, který tam bydlí, snad je tam ještě teď nějakých pár bytů. Podávali jsme mnoho podnětů, dokonce nějaký podával i pan Městecký. Některý jsou úspěšní, některý jsou neúspěšní. Ale pro mě se nic nemění. Pro mě ten hluk a ten bordel je tam pořád. Pokračuju dál.
Jezdí k nám hlavně rozlučky se Svobodou, protože ty domy, ty byty, co jste viděli, jsou koncipovaný až pro 8 osob. Já jsem to našla na Airbnb i na Bookingu. Ty byty jsou přestavěný z bytů pro rodinu na 8 lidí, prostě jsou tam palandy, jsou tam lůžka rozkládací a tak dál. A jak jste viděli ty puntíky nad sebou, tak oni spolu různě komunikujou, házejí kebaby, holky na kluky a je tam fakt peklo na tom dvoře. A já tam sázím kytičky, jo. Tak, tohle je před naším domem, ty pak jeli k nám se ubytovat. Tady je z mýho okna koukám prostě na tlupu kluků, který se jdou loučit se Svobodou. Česká republika. Tady si můžeme dělat, co chcem. To je prostě cochcárna, krásný holky, pivo, pojďme si prostě tady vzít stejný košile, nebo si na sebe dáme nějaký obleček a pojďme se do České republiky pobavit. Budeme bydlet mezi těma lidma, který tam žijou a budeme řvát, protože my jsme tu na 3 dny. A já řvala z okna, řvala, prostě dělala jsem na ně, všem to bylo jedno, jo. A že mám hlas. Tak, tady tohleto jsem musela vysvětlovat svým dětem, proč prostě u nás chodí chlap v tangách, jo. Další věc, oni přijedou, řvou, vemou si ty kufry přijedou v noci, protože takhle lítají ty čártrový lety, oni se na tom dvoře vymočej prostě a řvou tak, hey buddy, já asi to dost často znáte, většinou jsou to Angličani nebo Němci. Je to hlavně problematika i toho dvorního traktu, strašně se to rozlíhá a i když ty lidi jenom mluví, tak prostě já nemůžu spát, ale je pravda, že už jsem z toho špatná. Tak, máme tu další slide, oni vyhodí kufry. My jedeme s manželem vést na sběrný dvůr, protože kdo jiný by to udělal, že jo. Oni přeplňují popelnice a jejich odpad do našich popelnic nepatří. Ale říkejte to někomu v Itálii, říkejte to někomu v Rusku, říkejte to prostě městské části. Já tam jsem na té městské části, já to říkám pořád, ale naděje je. Jedeme dál. Oni si vymění sprchový kouty, protože prostě je někdo rozbije, protože jsou opilí a oni se různě perou a mají velkou srandu, že jo, tak známe to, když někdy v mládí jsme jezdili na dovolenou, většinou to je sranda, takže oni si vymění ty sprchový kouty, no a chudák můj manžel Michale, prosím, mohli bychom to odvízt a zase to vezeme na sběrný dvůr. Vracíme teda i basy dost často, tak z toho máme aspoň nějaký peníze. Típají nám tam vajgly na na naší opravenou fasádu, na kterou přispěla městská část i magistrát. A takhle vypadá ten jejich dům. V takovémhle stavu teď je zalátaný, protože to začalo na nás padat do průjezdu. A prostě je ten plášť toho domu absolutně nezajímá. Tady je pokračování, to jsou moje 2 děti v roce 2019. Dneska by mi asi vynadali, že jsem mi tam dala, ale jsou to moje 2 děti. A my jsme takhle šli jednou ráno do školky. A co? Holky měly rozlučku se Svobodou, tak jsem jim vysvětlila, co to je teda. Děti se smály, mně to moc vtipný nepřišlo. Tohle je u nás před barákem další rozlučka se Svobodou. Oni si tady prostě vyfotějí obličej a já zase dětem vysvětlu, tady manžel jde domů. Proč prostě pán s pindíkem? Ano, to je Praha 1, Petrská čtvrť. A já jsem vlastně na tom zastupitelstvu řekla ve finále, že to je neslučitelný s tím komunitním životem v Praze 1. Sklidila jsem hrozný potlesk a co dál? Nic se nestalo. Tak jsem si tam do toho zastupitelstva sedla a udělala jsem o pár let později dlouhosáhlou prezentaci, kde jsem vysvětlovala zase, kde žiju, proč žiju, co bych ráda. A protože jsem výbor a jsem jenom pouze poradním orgánem, tak já můžu doporučovat. Takže já doporučovala, podívejte se, krátkodobý ubytování. A teď začínám být takovýto trošku ten malej rozpor s panem Městeckým. Za mě nemá prostě pravidla. Jo, všichni si to tady dělají. Spousta možná i z vás nebo z našeho okolí jezdí do zahraničí a užívá krátkodobý ubytování, protože když jedete, já nevím, tamhle někam do Lisabonu přes Booking, tak to může být fajn. Pro mě je to biznis bez vstupní bariéry. Pro mě je to biznis, který nemá pravidla, není regulován, ačkoliv souhlasím i s tou myšlenkou, že vymáhat současnými zákony je třeba. Pane bože, neříkám, že ne, to vám ještě řeknu. Pro mě jsou ty zákony jakoby bohužel nejednoznačný, protože kdyby byly jednoznačný, tak já už mám klid a já ho pořád nevidím, ten klid. 13 let jsem v tom. Vymáhání současných zákonů drhne, minimálně.
13 let tam vychovávám děti a bydlím. To jsme se přestěhovali, protože můj děda byl postřelený za války, díky tomu, teda za války, za pražského povstání, díky tomu dostali byt a žijeme tam 4. generace naší rodiny. A aby můj táta neumřel, tak já tam bydlím a bojuju, protože bych ho asi zabila tím, že prostě jsem se vystěhovala z jeho bytu, který miluje. Naše problémy trvají od roku 2013, kdy jsme se tam jako nastěhovali, byl to tichý dvůr a postupně to najednou přišel jeden byt, druhý byt a tak. Pokračuju rychle dál, abych vás nezdržela. Systém kontroly je pro mě nejednoznačný, nebo respektive spíš žádnej. A nebo přijde kontrola, zkontroluje provozovnu, udělí pokutu 10 000, s tím všichni počítají ve svém business plánu, oni si označí cedulku a napíšou tam prostě Party byt 1, Black byt 2, Jeffrey a Rudolf byt 3. Máme takovýchhle bytů jako tam spoustu. A za mě je potřeba té regulace, jo. Já říkám, jak bych si to přála, já mám to odsouhlasený zastupitelstvem, tady to, že vy máte tehdy, oni říkají, máme nějaký sdílený ubytování, ale jestliže je sdílený, tak v tom bytě zkrátka musím bejt. Mám tam volný pokoj, pak je to bed and breakfast jako původní myšlenka krátkodobého ubytování a prostě mám tam volný pokoj a někdo tam se mnou spolubydlí, nebo jedu na dovolenou na nějaký čas a tak ten svůj byt nějakým způsobem můžu pronajmout, ale jsem vždycky tam trvale hlášený. A hlavně mi záleží na tom bytu. Prostě co mi s ním kdo udělá, ne, že mi ho někdo zdevastuje a zajímá mě, co bude sedít na chodbách, protože jinak přijde paní Terčová nebo paní Malá a vynadá mi, co tam blázním. Že? Nikdy jsem svůj byt nepronajala. Pro mě by tohle to byl konec investičních bytů. Je to model, který není z mý hlavy, ale nějakým způsobem fungoval v Holandsku. Můžeme si najít informace, jak to funguje dál. Tak, já říkám, že by bylo skvělé, kdyby existovaly licence, kdyby obec dostala pravomoc, obec v našem případě ale neznamená Praha 1, ale je to magistrát, dostala pravomoc, aby mohla nějakým způsobem vydat třeba jenom omezený počet licencí, jenom někomu. A aby tam byly nějaký pravidla. A já vám řeknu, tady je nějaký výčet, prostě 30 dnů, 4 osoby, pro mě je jako gro, aby tam nebylo 8 lidí, prostě, aby tam nebyly ty tlupy těch cizinců, aby ta licence byla udělovaná třeba jenom na rok, aby byla přehodnocovaná. A pro mě, co je nejdůležitější, aby tam byl systém, 3krát a dost, přijede 3krát policie, já to nabonzu, že se tam něco děje, tak jo, zabavíme jim licenci prostě a tohleto by teoreticky mohlo fungovat. Pan Měsícký asi bude říkat, že ne, ale já bych si strašně přála tohle a pak bych mohla třeba nějakým způsobem tahat za nitky. Co je třeba v této problematice, je obrovská vytrvalost. Jo, já vám upřímně řeknu, byly doby, kdy mi z toho nebylo úplně dobře, sáhla jsem si na dno, ale prostě mám v sobě a myslím si, že to máme společný ty lidi, kteří v té problematice jsme dlouho, že prostě pořád tlačíme na pilu. Takhle ten dvůr vypadá dneska, protože se nám podařilo prostě to nějakým způsobem vysvětlit, vyčistit, rozdělit na 2 půlky. Pořád se nám stává, že nám házejí sem tam bordel do našich popelnic. Ale takhle ten dvůr skutečně dneska vypadá, tohle je ta jejich půlka. Podařilo se nám, že prostě získali svoje popelnice a tak dál. Ale jsou tady i jiný problémy. To řeším třeba já jako zastupitel. Mě vadí prostě i tyhle ty keyboxy. U nás v ulici v Petrský bylo tohle na fasádě památkový rezervace. Pane bože! Tak jsem šla na zastupitelstvo, dala jsem materiál, prosím vás, takhle tohle přece nejde, napsala jsem na památkáře, získala jsem usnesení, památkáři řekli, no to v žádném případě tady nemá co dělat, nic se nestalo, ale najednou ta fasáda byla zazděná. Někde se to asi prosáklo a někdo to zazdil. Takže jsou nějaký malý dílčí výsledky, které vedou k lepším cílům a je třeba být vytrvalý. No a teď jsou tady tihle, že jo? Který potkáváme dost často na ulicích. Tuhle jsem šla do zásilkovny a napočítala jsem 4 takovýhle rozlučky se svobodou. Jeden měl na hlavě kokrhel, druhý byl za princeznu a tak dál. A to je zase další materiál, kdy se můžete tady podívat, prostě já se jako fotím, oni moc rádi se nechají vyfotit, když si myslejí, že jako si myslím, že jsou vtipný. Takže já vždycky předně se postavím, že jo, vyfotím je, pak je mám v prezentaci a já říkám,
ten John, který přijede z té Anglie nebo přijede nějaký prostě pán z Německa, Helmut, tak se živí v té zemi úplně čím jiným. Je to třeba právník a nechodí prostě takhle do práce. To znamená, já nechci nikomu zakazovat, jak se má oblíkat, ale ať se u nás chová nějakým způsobem jako ohleduplně vůči nám, vůči našim dětem. Já se prostě nechci dívat na tyhle ty lidi v oblecích a vysvětlovat svým dětem, proč má pán na sobě obrovskýho pindíka nafukovacího. Právní názor je, že to jde řešit vyhláškou. Já jsem předložila na naše zastupitelstvo ten materiál, mám na něj usnesení. Bohužel to by musela jít paní starostka prostě na magistrát a vyjednat to. Vzít mě sebou za ruku, nestalo se zatím, ale snažím se pořád prostě se tam dostat. Další usnesení, který mám na ty keyboxy, taky s nějakým způsobem se snažím to posunout. Byla výstava. Výstava byla na náměstí Republiky, kde byla dvojazyčná ta výstava. Vysvětlila jsem jak cizincům, tak lidem, kteří tady u nás bydlí, prostě co se u nás děje. Byl to situovaný jako byt, tam byl můj medvěd z dětství a vlastně vevnitř byly popsaný problémy, co nás všechny trápí, že je tu bordel a chodí v tangách a tak dál. A zvenku byla ta krása té Prahy, za kterou se jezdí jako ty lidi dívat. Paradoxně to mělo větší úspěch u turistů, kteří říkají, ježiš, to tady fakt tohle to je, jako, a já říkám, ano, opravdu to tady jako je. Potom jsem vydala 2 mapy krátkodobého ubytování. Ta první říká nějakým způsobem, jak funguje legislativa, kdy vzniklo krátkodobé ubytování, z jakého roku je stavební zákon a tak dál. Jsou tam nějaké souvislosti. Ta druhá už říká, že se to nějakým způsobem posunuje a ráda bych vydala 3. Udělala jsem analýzu odpadu v městské části, kdy jsem zjistila, že i kdyby někdo krásně chtěl třídit, tak nemá kde. V ulicích jsou jenom odpadkový koše, vy nemáte kam vyhodit ty petlahve. Samozřejmě z té analýzy vyplynulo, co se dá asi čekat, že je to plný petlahví, plechovek a jídla. Takže to je taky nějaká věc, která je posunutá v tom systému politickým a řešíme to. A blížím se k závěru. Chci vám říct upřímně, přišla jsem do politiky z uměleckého prostředí, mám grafickou školu, narazila jsem si hubu. Nebylo to prostředí pro mě, rodiče i partner říkali, ať odejdu, ale já jsem vytrvala. Myslím si, že mě to nějakým způsobem zocelilo. Z toho křičení z okna jsem se stala svým způsobem pokornější, protože prostě vím, že když budu z toho okna řvát, tak nikdy nic s tím nedocílím. Takže chodím postupně, klepu na dveře, dobrý den, na Senátu, pustím jim tam pindíky. Už si mě pamatujou, to je ta s pindíkama prostě. Takže moje jméno Broňa neexistuje, ale to je ta s pindíkama a aspoň ví v té problematice, co skutečně zažíváme. Jo? Takže já říkám trpělivost, dělám to od roku 2013, ale trpělivost doufám růže přináší. A tady jsou ještě nějaký malý čísla. Nechci vás zdržovat, pokud jste ta čísla tady probírali, ale je to něco, co souvisí. Já jsem si strašně přála a bojovala jsem u starosty Petra Hejmy o to, aby vznikla strategie udržitelného rozvoje. Možná si říkáte, ježiš, to je materiál do šuplíku. Jenže já jsem věděla, že jakmile se tenhle materiál do šuplíku udělá pro mě, jako pro předsedu výboru, proti vylidňování Centra pro podporu komunitního života, to budou data, na kterých budu moct říkat, helejte se, ale sakra, prostě sem jezdí 8+ milionů lidí. Je tady mezi náma pár lidí, všechno se to vylidňuje. 88,3% prostě celých bytů a domů jsou celý byty a ne sdílený pokoje prostě. Tak je to biznis přece a není to jako nějaký sdílený ubytování. 49% obyvatel z Prahy 1 má krátkodobý ubytování v sousedství. Někdo má 2 byty, někdo má 1, někdo má celý dům. Jsou tady další data, prostě třeba je strašně zajímavý, že když byl covid, tak bylo to město úplně prázdný. My jsme měli úplně prázdný ty baráky. Až z toho šla hrůza prostě, jako jo. Ale my jsme si strašně oddechli. Oproti zbytku Prahy jsme si oddechli nejvíc z celé Prahy. Je to v číslech. 41% z nás hůř vnímá míru hluku a ten hluk říkají, že zejména z krátkodobého ubytování a z těch rozluček se svobodou. Nebudu vás tady zdržovat těmi daty. To je vlastně za mě všechno. Tak. Děkuju. Ještě se tě bude ptát, pán. Já tady jsem rád, že to takhle tady zaznělo, protože to je čtvrt Petrská. Ano.
Já tady chci mluvit momentálně za Malou Stranu a Hradčany. Krátce. To není asi dotaz na mě teda. Je to dotaz, jestli se to nedá u vás taky řešit komunitním životem. Jestli tam je spolek přátel Petrské. My máme 80% výši sounáležitosti s tou městskou částí a 80% z nás má nějaký komunitní život. A to je taky oproti zbytku Prahy. Já mám souseda, který mi půjčí vrtačku. Dobrý, když je komunitní život v rámci spolku a tak dále, tak ty lidi se tam radši držejí a nevystěhovávají se. Příkladem toho byla včerejší třeba konference Malá strana střed světa, kde 20 subjektů kultury zbojovalo o titul, předběžně o titul Obecní kulturní památka stále živá. Příští pokračování je za týden v úterý v Malostranské besedě. Přijďte. Tady předám nejvyšší osobě, předám veškeré materiály. Vydáváte vždycky a já to vždycky nějak Tak to někomu se dejte. toho rychle zbavím. Tak to asi nebyl úplně dotaz. Dáme to paní zastupitelce, protože Nechme to, jasně. si ty materiály. Pane Kučero, já vám na ten nedotaz odpovím. Ta Petrská čtvrť je daleko zasaženější než Malá Strana. Jo? Zasaženější krátkodobým ubytování. U nás podle nějakých mých výpočtů, který jako nechtějte se mi koukat do hlavy, tak je to každý druhý byt. Máme Vojtěžskou čtvrt, U nás. Klemskou čtvrt a další, kde teda ten komunitní život je taky veliký, jo. Takže taky se ty lidi jako tam tolik nedovádějí, i když tam Airbnb funguje bohužel hodně, i na té Malé Straně. Ale tady se to pak vyvažuje tím, že v noci nekřičí jenom cizinci, ale taky malostraňáci. No. Takže jsou na to. Takže kdo chcete se něco víc dozvědět, přijďte za týden v úterý večer do Malostranské besedy. Materiály takzvaný jsem rozložil venku, doufám, že jste si je rozebrali. Tak to je všechno, tak to nám tady paní zastupitelce, Díky máte moc. to na půl, jo? Jo, děkuju moc. Tak, tam ještě tady někdo, ale promiňte, tam je zvednu ruku? Ne, tak pardon, to Tak byla já, mobil. v pohodě. Já mám jenom krátký komentář, moc děkuji za prezentaci. Přijde mi vlastně skvělý jít na to ještě z toho úhlu pohledu, jako konfrontovat ty lidi, kteří jezdí a vystavit je jako nějaký zodpovědnosti. To si taky myslím, že je Takový hrozně pocit, důležitý. Že vlastně furt, byť prostě sjednocená Evropa a tak dále, tak furt nás jako jistá část světa vidí jako východ a Ano. prostě, že si tady můžou dělat, co chtějí. Tak mě k tomu jenom napadá, jestli ještě v rámci jako radnice odborů, případně spolupráce s Czech turismem nebo tak, jestli ještě tam nejde to podpořit, nebo jestli se dějou nějaký strategie, jakým způsobem přilákat prostě jiný druh toho turismu. Na to mám odpověď. My jsme několikrát měli na výboru, samozřejmě kromě i stavebního úřadu třeba, tak jsme tam měli Praxity Turism, dělá se spoustu strategií, i jsou krásně graficky zpracovaný, ale dřív tady byl cíl dostat do Prahy co nejvíc turistů. Ten cíl nebyl specifikovaný. Doteď se nepodařilo pokořit to jakých. A nevzniká tu za stolik nových věcí, aby se sem ty lidi vraceli. Takže my jsme spíš jako prostě vyhlášení jako party destinace, bohužel. A to bude chvilku trvat, než se změní. Podle mě se musí začít udělovat pořádný pokuty a ne ty směšný. Ještě když bude dotaz, tak jenom reakce. Jenom reakce, že Praxity turismu se jako snaží, aby dostal turisty na kraj Prahy, do různých, lépe řečeno mají to na papírech, taky jsem viděla x nějakých prostě, nebo jsem se účastnila nějakých akcí, kde se to řešilo, ale to se jim jako opravdu nedaří a dokud nebude vyřešený krátkodobý pronájem, kdy ty lidi jsou všichni tady, tak můžou mít 100krát nejhezčí věc na Černém mostě, ale nikdo tam nepojede, nebo tam pojedou ty 4 baťuškáři a 2 nějaký rodiny, který to bude zajímat, ale my potřebujeme řešit tu věc jako ve velkým. A já jsem třeba taky jsem interpelovala, že na zastupitelstvo, co se týká těch boxů, který jsou zdrojem strašných problémů. Vykrádají se byty, teď mi říkala kamarádka u nich, to má dealer, který dává ten kód a lidi si tam chodí brát prostě drogy. U nás bydleli v bytech, který si našli a tak dále. Je to jako velký problém, který potřebujeme prostě vyřešit celý, a tohle nám úplně nepomůže. Nicméně jsou na to Praxity turismu a nevím, kdo ještě to řeší. No ale já bych jenom dodala, že to je městská část a magistrát. Jo, ale tak ono, tak Nepracujou, vždyť to všichni víme, dáváme stížnosti, dáváme všechno a nic se neděje.
No, ale já bych vám to řekla, prostě častokrát ryba smrdí od hlavy a teď si hledejte tu hlavu, kde je, jako jo, a jaká to je. A taky si myslím, že ten problém je, že je hodně lobistických skupin a že hodně z těch politiků pronajímá. To úplně upřímně. Já ještě, pane Souček, já ještě tady, Jirka Kučera je z Malé Strany, pokud ho někdo neznáte, a je takový jakoby hodně aktivní, dělá tady tolky Prahu a podobně, a jako sice tak jako vždycky vystoupí a řekne nám to tak intenzivně, ale na druhou stranu fakt, že to hromadu udělá, takže No my mu tak já děkujeme. jako chci říct, já dělám tady 40 let doktora Tak. na Starém Městě, na Malé Straně, 20 let tady se starám o spolky na Malé Straně, ale i na Starém Městě. A dáváme to dohromady, aby tady právě ten život byl jako přijatelný. Proto jsme udělali sdružení Kampa Střed světa, proto jsme založili Malostranské noviny, proto děláme prostřední stoly pro postižení, ale bohužel z vás jsem nikdy nikoho na té konferenci neviděl. Koukejte přijít. 8 nemusíte přijít, ale někdo z vás tady na Chůmkovi Ano, jo. by tam měl v úterý vystoupit a říct, tady je takové to občanské shromáždění, bude vám pomáhat tady být, protože ty lidi mladí tady koukají, že by tady bydleli. Oni se sem chtějí stěhovat, protože mají kampu, Petřín, Vojanovi sady, kde můžou s dětma, to jinde zase v Praze není. Já vám děkuju. Tak Nashledanou. jo, díky moc. Díky. Pane Součku. Já bych se zeptal, proč městská část nepracuje, když ty možnosti má. Kdo jí má k tomu přinutit? Já si myslím, že zastupitelstvo. Od toho tam jste měli usnesení a přinutili paní starostku k tomu, aby něco dělala. Já s ním měl několik výstupů v tom, že vydává příkazy, ale nikdo nekontroluje, jestli se to plní nebo ne. Tak si udělejte i volební program, na tomhle to můžete přece vydělat. No, já vám to řeknu takhle, já vám řeknu ten můj pohled na věc, jo. Je to tak, že vymáhání současných zákonů, ta cesta pana Městeckého, tam se daří nějaký dílčí úkony a ta městská část je dělá. Ale není to komplex. Nedělá. Dělá, snaží se. Jo, i pan Městecký vám to říkal, snaží se. Paní starostka mi řekla, že nemá šanci poručit odboru výstavby a že on si dělá, co chce, že pod ní nespadá. Protože to je samospráva. To je trošku něco jiného. A já to vím, ježišmarja. Proto se ptám, co s tím chcete dělat. No já vám říkám, co, jako když prostě na to bude zákon, tak zákon je zákon, ale prostě zase tady máte to, že vlastně když se na to udělá nový zákon, tak se to zkrátka jako legalizuje, ale může se to aspoň nějak vymáhat. Tady paní Jo. Žínek To bude řekl, že vymáhat, to když nevymáhá ty současný. že to takto funguje, ale tak to potom není pravda, pak si protiřečíte. No, problém je v tom, že jako, samozřejmě já teďka nechci dělat nějak soudce, kdo má co nebo nemá co dělat. Já na tom úřadě pracuju. Ještě na mě nějaký dotaz? A je to tak prostě, sednu. bohužel, v jistém smyslu máte pravdu, ten jako ryba trochu smrdí od hlavy, ale to bychom šli někam dál. Je ještě nějaký dotaz? Tady, pán, tady. Tady, Jo, já děkuji za ty dvě prezentace, možná mohly být ve obráceném pořadí, protože paní zastupitelka hezky popsala, kde je ten problém a pan Městecký zase hezky popsal, jak ho řešit, jako tam bylo řešení. Zeptám se ještě paní zastupitelky, jestli nemá strach, že ta regulace, když to budete regulovat, tak vlastně budete legalizovat ten nelegální stav. No teď jsem to řekla. Promiňte, ale rozhlídněte se kolem sebe. Ty lidi sem prostě jezdějí. Jezdí se 8 milionů. Spousta z nich bydlí v krátkodobém ubytování. Říkáme, že je to nelegální, ale legálně to funguje. Tak mě řekněte... Dobře, nelegálně to funguje, ale nic se s tím neděje. No jo, ale tak je potřeba to vymáhat tím, že Ale- to začneme regulovat, jak to začneme ustupovat a fakt začne jenom se to kecáme. stávat, Přátelé, pojďme jenom bude to prosím legalizovat nebulákat na prostě. sebe, všichni najednou, jsme tady na diskuzi, prosím. Helejte se, já vám řeknu jednu věc. Já na sebe nenechám křičet. Já se o něco snažím, nenadávám z hospody, snažím se dělat nějakou svoji práci, 13 let se v tom relativně dost trápím a snažím se tlačit na pilu, co to jde, kdekoliv to jde. Jo, narážím. Naráží i pan Městecký, naráží všichni. Prostě zkrátka stavební úřady, To pojďme můžu to jenom doříct, prosím, stavební úřady, Dejte paní do řeči, prosím. já bych byla ráda, kdybyste neskakal do řeči, protože přeci jenom už nejsem tak mladá, abych si to pak všechno pamatovala. Stavební úřady, oni nám říkají, že nejsou kapacitou na to, aby si vzali takovouhle hromadu a vzali jeden byt po druhém. Děje se to,
že přes pana Městeckýho nebo přeze mě nebo přes sousedy se podá podnět a některý se vrátí, některý se nevrátí. Vrátí se ten, kde to není prokazatelný. Bohužel spousta věcí, které si můžete myslet, třeba video, nebo prostě tak nemusí být důkazem. Je pár případů, není jich moc, který se vrátili a skončili na magistrátu, ale to nic neznamená, spousta z nich podniká dál a ve svém podnikatelském plánu s tím počítají. Tady je nutný, aby tady tato cesta pana Městeckého narazila na soud. Kéž by přišel soud, který by řekl prostě, jakým způsobem dál máme pokračovat. Co je pravda, kde je ta pravda? Až se tohle stane, a já si to velmi přeju, tak pak se to může takhle dát na tu hromadu. Jsme docela relativně bohatá městská část, najde se banda úředníků, což já říkám pořád. Ty se vyškolej, jako to udělali v Německu a budou to vymáhat jeden papír po druhým. Ale to je, jeden případ projde, druhý neprojde. U nás na dvoře, teď to vidíte, v čem žiju. Myslíte si, že bych si to neopravila, kdyby to šlo? Řekla, takovou mám představu, že by to mělo fungovat, ale to záleží na vás zastupitele. Na nikom jiným. Není to na zastupitelství, máte taky stát? Ne, pak počkej. Jo, Broňo, ale já už asi sednu, ne? Ne, to nejde, ale že prostě pan Souček má nějaký názor. Ale já to tak respektuju. No, tak Já ho tady zažil, já tady žiju 82 let. S tím úvodem spolupracoval. To vypadáte dobře teda. Spolupracoval jsem přes 30 let. Vím, jaká je to s nima práce a vím, k čemu jsem byl schopen je donutit. Ale jenom proto, že jsem trval na těch věcech. Ano. A šel jsem si za tím. Ale musel jsem získat partu lidí, kteří půjdou se mnou. A to je strašně důležitý. No, ale tak, Nesmí ty lidi jít proti sobě. no, tak je potřeba je získat, proto se ptám, já tomu nerozumím v tomhle věku už. Ale ptáte se velmi dobře, ale je to prostě složitý. A No. skákávám do řeči, protože si myslím, že tadyhle ta skupina, co tady sedí, musí vyvinout činnost, aby vás šlo víc. Ne tady sedět, tady každý řekne hlas a spadla klesna kanála. Tady vyřešíme No vidíte to, snažím Děkuju. Jdu si sednout, já už nemůžu. Nějaká otázka na Broňu? Tam ještě. Já jenom chci říct, že jestli jsem to dobře pochopil, tak soud už byl a soud třeba existuje už usnesení, že ubytovací služby jsou podnikání a nesmějí být v bytě na bydlení. To je rozhodnutí soudu. To je takže ten existuje. Upřímně, my jsme se soudili. Náš dům. Počkej, Broň, no. Jo? Takže to je jedno rozhodnutí. A druhý rozhodnutí je, že soud řekl, že prostě ubytovací služby je podnikání, že to skutečně podnikání je, takže já myslím, že nějaký už soudní rozhodnutí jsou, že to není tak, že by nebyl žádný soud. Ale není další soud. Není další soud, který by potvrdil tyhle ty všechny věci. Tyhle ty judikáty, které říkáte, jsou součástí nějakého soudu o úplně třeba jinou věc. Dávám příklad u nás v SVČku. My jsme se soudili asi 5 let. Protože ten jeden puntík, co jste tam viděli, prostě nás dal k soudu. Protože my jsme si, blbci tenkrát, dali do stanov, že krátkodobý ubytování v našem domě prostě nechcem. Jo, my jsme to zkusili, tu cestu. Můj táta byl předseda SVJ, právník nám řekl, jo, to bude dobrý, prostě pojďme do toho, tak jsme šli do toho. A představte si, že v první instanci nám dali za pravdu. A když byste si přečetli lejstra, tak jsou plný takovýchhle informací. Listina práv a svobod, prostě, že tam, kde prostě končí právo jednoho, začíná právo druhého, nebo já nevím, jak je to přesně, zkrátka, že krátkodobý ubytování je prostě biznis a není slučitelný. My tam máme spoustu takových věcí. Ale my potřebujeme ten pravý soud o ten předmět té věci. Protože já jsem byla na několika soudech, kdy ty soudy absolutně nebyly edukovaný. Ještě mi říkali, že to je politikum a takhle to smázli se stolu. Jo? Je to těžký. Ale dneska už jsou i judikáty, že rozhodli o nuceném prodeji. Čili když někdo porušuje ty pravidla a shodnou se na tom ty ostatní, co bydlí v tom domě, a jsou ochotní to u soudu posvědčit, tak soud rozhodl, že ten majitel je nucený ten byt prodat, čili je tam nucený prodej. Ale jo, jděte do toho soudu, já budu ráda. Udělejte to, někdo. Říkám, že už jsou ty, Jo, já jsem navrhovala na výboru, aby městská část se šla soudit. Aby městská část ve svém bytě, který je ke krátkodobému ubytování, v Dlouhé ulici je SVčko, který si pronajímá sekuriťáka na to, aby v tom bytě mohli žít a jsou tam byty městské části, tak ať se městská část jde soudit. Nejde.
Bohužel. Jo, nejsem všemocná, snažím se. Díky moc.